V dalším díle se zaměříme na problémové křižovatky, kde je potřeba upozornit řidiče na povinnosti dát přednost jízdě a současně jsou křižovatky, kde si lidi neuvědomují to pravidlo. Jsme na křižovatce Buzulská, Pouchovská a Gočárův okruh, blízko nákupního centra Kaufland. Na této křižovatce vozidlo jedoucí od magistrátu města a když chce odbočovat doleva ke Kauflandu, má povinnost dát přednost protijedoucím, kteří jedou od Pouchova. I ti, co jdou rovně, a i těm, co odbočují doprava ke Kauflandu z jejich strany. V tomto případě vozil se křižovatce a čeká do poslední chvíle, jelikož z druhé strany, ze strany Pouchovské, je souběžně s nimi také celou dobu zelená. A vozidla takto nemůže manévr dokončit bezpečně a na poslední chvíli dojíždí do křižovatky, když už je zase z hlavní silnice pokyn volno. Je problém ten, že před minulými roky došlo ke změně místní úpravy a ze směru od Pouchova je z dvou pruhů původních jenom doprava odbočující jeden pravý pruh. To znamená, vozidlo jedoucí od Pouchova si opět může vybrat, zda skončí v pravém nebo levém pruhu. To znamená, vozidlo jedoucí od magistrátu nemá nikdy jistotu, zda do toho levého pruhu může najet, nebo toto protijedoucí vozidlo do toho pruhu nenajede také. Takže měl by samozřejmě čekat do poslední chvíle, až si to vozidlo před ním vybere jízdní pruh. Je zde potřeba samozřejmě obezřetnost a vnímat, jak se chová řidič v protijedoucím vozidle, protože v případě střetu a kolize dochází k tomu, že viníkem bude řidič, který měl dát přednost protijedoucímu. Takže pokud si není člověk jistý, za to vozidlo proti němu opravdu skončí v pravém pruhu, tak do toho levého pruhu nenajíždět. Je zde potřeba samozřejmě říct, že město řeší koncepci křižovatek a řízení provozu v rámci velkého projektu, kde bude inteligentní dopravní systém, bude zde nová ústředna, semafory budou reagovat na aktuální hustotu provozu, budou jakoby přepočítávat signální plán a tak dále. Takže do té doby samozřejmě je tadyhle, se člověk musí s tím popasovat a řešit aktuální situaci podle pravidel. Znamená, dává přednost protijedoucímu a až teprve, když uvidí, že tam ten prostor je prázdný, tak tam bezpečně najede. Další křižovatkou, na které stojíme, je křižovatka ulic Hořická, Haškova, Chelčického, kde jsme měli dotazy, bohužel trošku je to smutně usměvné, kdy řidiči se ptají, pokud jedou od terminálu a odbočují doleva do Hořické ulice, mají za značku dej přednost jízdě. A vědomí jsou a vidí proti sobě ulice z Chelčického je značka stůj, dej přednost jízdě. Takže tvar stopky poznají a myslí si, že vozidla, která jedou od Chelčického, musí stát a oni pojedou. Samozřejmě to je velká chyba, stále zaplatí povinnost dát přednost jízdě vozidlům protijedoucím. To znamená, vozidla od terminálu pustí vozidla z Chelčického a teprve potom manévr do odbočení dokončí. Jo? Takže ta stopka z té ulice Chelčického je pouze z důvodu toho, že tam jsou horší výhledové poměry. Není to žádná kategorie horší vedlejší, lepší vedlejší ulice. Jo? Takže opravdu přednost protijedoucích vozidel a tečka. Tak, jsme se přesunuli o pár metrů dál do křižovatky ulice Karla IV., výjezd Masarykova náměstí a ulice Průmyslová. Opět je zde křižovatka celkem rozsáhlá a je potřeba, aby si řidiči uvědomovali, kdy jsou na hlavní a kdy jsou na vedlejší a vztah právě, že když jedou z vedlejší, tak jsou povinni dát přednost vozidlům z hlavní, kteří i sjíždějí na vedlejší a poté vztah ulice vedlejší řešíme pomocí pravidla pravé ruky. Stává se, že vozidla jíždící v paralelních ulicích si nevědomí, že dávají přednost zprava vozidlům jedoucím například ve směru od ulice Průmyslová a zároveň jsou povinni umožnit jízdu vozidlům sjíždějící z ulice Hlavní z Karla IV.